25. Dej mi tu ročku, Luke. Jo. Začínáme 200. Horizont vlevo, levá, 1 ven, jo. 15. 10. 5. 3, 2, 1 a pojď. 200. Horizont vlevo, levá, 1 ven. A za ním 300. A bude levá 3, 80. A pravá 2 ven, 200. A levá 4, 100. Pojď, drž. A horizont vlevo, 80, pravá 1, 80 a pozor, pravá 7, odboč na šoto. 50. Pravá 1, 80 a pravá 6, do levé 6. Tady pravá 6. Do levé 6. Je po motoru. 50, co? 50, pravá, hotovo? Po motoru, co se uřadil. Odstavíme to? Jo. Tady někde to, tady to půjde, někde ne. Tady. Jo, to já nevím. Konec?